v těch dopisech zaznívají vlastně jako obraty, které dneska už málo kdy uslyšíme. A vlastně ta pozůstalost je cená v tom, že jo, dneska si všichni píšeme ty zprávy přes mail, přes mobil, a tohle to je vlastně jsou nádherný milostní obraty, kdy třeba tam děda píše: nemohu přestat myslet na vaše krásné černé oči. Seděl jsem v koutku s harmonikou, několikrát jsem vás vyzval, abyste si ke mně přisedla, a to jste asi dvakrát učinila a potom jste mi vždy zase prchla. A ve vašich očích se zračí upřímnost celého vašeho srdce. Prosím, no pište a tak, jako, takže... Ne, to je krásně, já proto mám velký pochopení, protože ono to bylo o to zajímavější, že jak si udolávat tu ženu korespondenčně je daleko těžší, než když můžete působit třeba nějakýma fyziognomickýma přednostma, že jste krásná, urostlá a tak dále. On na ní působil dost tou harmonikou, jo, ale je pravda, no, že tam máme právě jako i... A on byl jako Hezo? Docela jo, on měl takový jako to vám orlínos, se líbilo, protože je příbuzný, ale... Orlínos jako vy, to je pravda, měl což takový orlínos jako vy. Tak no Hezo, tak to jo. Tak to jo, právě.